My bychom třeba rádi pokřili to CDčko naše, slavné. A my jsme si pozvali Motra, kterého všichni, kterého se všichni vážíme, máme ho všichni rádi a který patří, nebo možná, že je to úplně nejslavnější český folkový bard, alespoň jeho píseň patří k těm nejslavnějším, nejznámějším. Je to Babi Daněk. Mám něco říct? Ne. Dobrá. Ale je to hezký odjistovat. Jo. Podívat? No jo, samozřejmě, koně mám na to. Já bych teda viděl spíš jako, protože to mám docela rád, kdybyste se jmenovali Moni Nový koktejl. Ale tak konec konců to je taky docela přijatelný a je to výstižné. Umíš otvírat šampu? Umíš? Tak tady máš. Máš šabli? Nemám. A umím sabráš. Ne, že bych byl, prosím vás, já už teďka 5 let nepiju, ale přece jenom něco tam zůstalo v té paměti. Tak... Tím seš říct, že se s náma nevěříš? Udělám výjimku a budu to vyklidnout. Tak mám střelit, anebo jen fouknout? Já nevím, jsou tady nějaké skleničky? Skleničky tady jsou, skleničky a je tady pěkný křišťálový nosek. Do kterého jsem se posledně trefil. Až tak tu svíčku tam napravo, aby to bylo. Tu svíčku ne, tam jsou lidi, to ne. To je opravdu nebezpečné. Babi tak nestřílej. Dej to níž, dej to níž. Počkej, co je to? Tady je růžovka z toho udělala. Tam to malinký, to je moje, prosím tě. Myslíš tohle? Tohle to. Ne. Jo, to je ono. Počkej, on z toho pil. To je jedno. Já se po něm neštítím. Tak jo? Tak ještě nám tady chybí někdo na tu... Chybí nám tady? No, chybí. Ještě máš poslední člen? Nevíte, kdo tady chybí? Není to tady chybí? Kdo tady chybí? Ale jo, není to pro hosta, kdyby přišel? Tak je to. Kdo se toho chopí, toho to je. Já bych chtěl ještě, než si připijeme, tak bych chtěl poděkovat strašně za celou kapelu lidem, kteří nám s tím ohromně pomohli a bez nich by to asi šlo dost těžko. A to je Jirka Turek, fotograf, a Martin Dušek, výborný grafik, Pepa Horazný, fotograf, a Honza Šroubek, fotograf, náš kamarád dlouholetý, a samozřejmě Country Radio a Český rozhlas, takže děkujeme jim, já doufám, že jsem na nich nezapomněl. To je všechno.